Čau, vítejte v San Francisku. Nekecám, to je jenom zmenšenina, která se nachází v Lisabonu, kde jsem teďka na dovolený a přinesu vám z toho takovej menší vlog, ať se taky podíváte někam trošku jinam, než jenom po té nudné Praze. Medvěd s klimatizací. Kdybyste si říkali, na který příměstský autobus všichni tyhle ty lidi čekají, tak je to tato malinká historická tramvaj. A já jsem se rozhodl, že na ní čekat nebudu. Zde funguje tak, že si v metru koupím za půl eura vlastní lídačku papírovou, na kterou si potom tím samým automatem nahraju kupon na 24 hodin, tam mám teďka, který je za nějakých 6,70 €, a nebo se tam dá normálně nahrát 60-minutovej za 1,50 €, což v přepočtu na naší ubohou měnu je nějakých 40 korun na těch 60 minut a 50-70 korun na celých 24 hodin, což jsou vlastně ceny stejné jako v Praze. Oproti Praze je zde spousta rozdílů. Například Lisabon, stejně jako třeba Budapešť, má tu veřejnou dopravu postavenou na autobusových linkách. Autobusy jezdí všude, skrz město, po jeho okolí, vlastně po obvodu. Je tu strašně moc autobusových linek. Není to jenom tak, že by prostě byla linka, která naváží lidi ze sídliště na metro. Prostě pokračuje někam, končí na druhé straně města. S tím souvisí to, že metro tady nemá zas takový význam, ačkoliv zde mají 4 linky, tak to metro není zas tak vytížený. Vlastně když tam jdete, tak se nám nestalo, že bychom si jako nesedli. Jo, vždycky je tam dostatek místa. Úplně suprovou lanovku, kabinkovou, myslím to vidět, která má výškový rozdíl mezi první a druhou stanicí přibližně 0 metrů. A nevím, jestli by se tady bez ní vůbec obešli. Vystoupali jsme tady do nějaký výšky a teďka jedeme furt rovně, aby jsme zase klesli do stejné výšky, jako ve které jsme začínali. Ale aspoň je odsud dobrý výhled na nejdelší most v Evropě. Kdybyste náhodou jeli v přeskáčí, tak je nestrkejte do dveří.
kousek od místa, kde máme hotel, se nachází kruhový objezd. Bych to asi řekl Marquez de Pombal, které je pro mě docela unikátní v tom, že tady za mnou vidíte vlastně třípruhový kruhový objezd. A když se takhle pootočím, tak po obvodu jeho je další dvoupruhový kruhový objezd. Takže celkem tady je pět pruhů kruhového objezdu. Mezi ním je tady takhle parčík, cyklostezka a chodník. Úplně uprostřed je samozřejmě socha, další parčík, další chodník. A je to úplně obrovský. A kdyby vám přišlo, že takhle už musí být ta doprava naprosto plynulá, když je tady vlastně pětipruhový kruháč, tak ne, protože každý směr má semafor a auta většinou na vjezdech, ale teďka tady za mnou třeba i na výjezdu čekají, až dostanou zelenou a budou moct ten kruháč opustit, protože by se tam motali s těmi auty na tom vnějším kruháči. Takhle je to složitý a jsem moc rád, že tady nejsem autem a nemusím to řešit. Zajímavá věc, která tu je, je, že metro končí v 1 hodinu ráno. To nebylo zase tak překvapivý, ale začíná až v 6.30 ráno. Dopravní špička, jak jsme ji zažili, tak jsme ji zažili v 10.30 a když jsme třeba šli po ulici v 9 nebo v kolik, tak dopravní špička ještě nebyla, takže mi přijde, že Lisabonci to mají celý takový trošku posunutý, že vstávají mnohem později uspávají to město a zároveň teda může metro začínat jezdit až v těch 6.30, což je jako takový nepředstavitelný, protože v tu chvíli v Praze už máme tu největší špičku. Věc, která mi při cestování metrem dělala minimálně ze začátku trošku problémy, je, že to metro jezdí vlastně v protisměru. Je tam levostranný provoz, tím pádem metro vždycky přijede úplně z druhé strany, než já očekávám, nebo na kterou koukám. A zároveň, než se metro rozjede, tak jsem nějak tak ze zvyku vždycky zapřený na tu druhou stranu, než mám bejt, takže než jsem se na to zvyknul, tak mě vlastně i takováhle jako zase bezvýznamná blbost dost překvapila. Linky metra mají rozdělené podle barev a zároveň i podle piktogramů, takže třeba modrá linka je zároveň i linka Racek, dále tu máme linku Plachetnice, linku Slunečnice a linku Kompas. Takže když někoho uslyšíte a třeba náhodou mluví česky a řekne, že v Lisabonu musí jet 3 zastávky Kompasem a pak přestoupit na Racka, tak to není blázen, jenom říká těm linkám tak, jako mají ty piktogramy. No a zítra vyzkoušíme další část portugalské dopravy a sice se budeme přesouvat vlakem směrem na jih k moři. První část se máme za sebou, jsme na nádraží v tak nějak. A budeme pokračovat teď už osobním vlakem do Intercity Lagosu. Z Lisabonu jsme vlakem Intercity vyjížděli asi s 9-minutovým zpožděním a my jsme sem přijeli 2 minuty před jedním. V průběhu cesty to docela ocejpalo, jeli jsme přes 150 po většinu trasy, dokonce tu mají, respektive mají tady spoustu jednokolených tratí a ty jsou dělaný jako fakt vysokorychlostně, takže se může stát, že po jednokolejný trati prostě letíme přes 200.
přijeli do Lagosu, přivezl nás sem takový pěkný motoráček místní, takové pěkné, malebné lokálce, vedoucí celé po pobřeží s takovými roztomilými nádražičky. Ačkoliv je to vlastně lokálka s motoráčkem, tak ten vlak je klimatizovaný a mají tu trošku jiný představy o tom, jak má vypadat motorák. Například i to, že nemá vůbec žádný bezbariérový vstup ani jeden z těch vlaků. A je to vlastně typově úplně jiný vlak, než na který jsme zvyklí od nás. Tady v Lagosu mají i místní MHD, která je tvořena celkem 9 linkami autobusů, které jsou označeny jak barevně, tak číselně. Na většině z nich jezdí vlastně takový ty přidělané dodávky, jak známe od nás třeba z linky 153. Jenom jsou, řekl bych, lepší a pohodlnější, což je logický, když jich nakupují jenom vlastně 9 pro 9 linek, protože na každý týden se v jednu chvíli jezdí jenom jeden autobus. Interval na většině těch linkách bývá hodinu celodenně, nemění se to vlastně na špičky nebo takhle různě v průběhu toho dne. To je vlastně celá veřejná doprava, která v Lagosu je těch 9 autobusových linek. Vyzkoušeli jsme jednu z těch linek, jeli jsme s ní celkem dvakrát a je to v pohodě, lístek stojí euro 20. Zítra už nám to tady končí v Lagosu a vracíme se do Lisabonu. Opět tím motoráčkem jedeme do Tunes, kde přestupujeme na Alfa Pendular, což je vlak, jako známe od nás, Super City. Je to takový jako express vyšší kvality. A až vám ho zítra ukážu, tak vám asi nápadně připomene nějaký nám dobře známý vlak. Retard s vyplazeným jazykem na úvod. V jednu chvíli nejjihozápadnějším vlakem v Evropě jsme dorazili opět do Tunes, kde čekáme na přestup. Trošku jsme si přivstali, protože jsme Češi a jsme zvyklí na kvalitu a spolehlivost české železnice. Děkujeme zprávě železnic. A nějak tak nám přišlo, že 7-minutový přestup je něco, co se nemusí úplně stihnout a přestože Portugalci opravdu mají spolehlivou železnici, tak jsme radši tady dřív. Kdyby jsme nestihli tady přestup, tak aby nám jel ještě jeden vlak, kterým furt stíháme letadlo. Takže teďka tu budeme zbytečně teda čekat 20 minut a pak má přijet Alfa Pendular, kterým pojedeme do Lisabonu, kde budeme za nějaký 3 hodinky jízdy. Právě přijel Alfa Pendular a ne Pendolino. Měli jsme sedět v zadním vagónu číslo 6, jenže vagón číslo 6 přijel vepředu, takže sedíme vepředu. Tak, Pendolino nás dovezlo zpátky do Lisabonu, kde jsme vystoupili na hlavním nádraží, neboli zastávce Oriente. Zde jsme vlezli do metra, metro Kompas, neboli červená linka, a to je vlastně přímá linka, která jezdí i na letiště. Jízda Pendolinem byla prakticky úplně stejná, jako to, co se zažíváme u nás, až na to, že jejich Pendolino umí, nebo respektive ty tratě umožňují jezdit přes 220 km/h, a to i přesto, že jsou ve většině trasy jednokolejné.